711, linky R17, dopravce České dráhy do stanice Veselí nad Lužnicí s odjezdem v 9 hodin 46 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 501 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice Karlovy Vary s příjezdem v 9 hodin 17 minut bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Linky R10 dopravce České dráhy ze stanice Hradec Králové hlavní nádraží s příjezdem v 8 hodin 42 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 988 linky R9 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem v 9 hodin 59 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RJ číslo 1364 dopravce RegioJet ze stanice Bratislava hlavná stanice s příjezdem v 9 hodin 51 minut bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. S odjezdem v 9 hodin 55 minut přijede nástupišti číslo 2 jižní část České dráhy do stanice Klatovy s odjezdem v 10 hodin 13 minut bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9059 linky S8 dopravce České dráhy do stanice Čerčany s odjezdem v 9 hodin 55 minut bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Linky S88 dopravce České linky S1 dopravce České dráhy do stanice Kraličov-Lůny s odjezdem v 10 hodin 15 minut bude o 20 minut ohlášená doba vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Hauptbahnhof, Graz Hauptbahnhof, departing at 10:45 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 690 linky R20 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží s odjezdem v 10 hodin 45 minut je přistaven nástupišti číslo 6 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 222 linky X2 dopravce České dráhy ze stanice Žilina